a já jsem padala na Vlčka a já na něho chtěla a můžu se takový. A bylo zkus, ty dili. Jak to dělalo mi? Když bylo to je moc těžké. To je moc těžké a bere to. Natočit se jí na novo. Když se mrdí. Já říkala, že tady někdo mrdá petardy. Oh, Eri. Jako Adle, si to nevědí, tak tam mohl chcel pes. Já říkala. Neseděla jsem na tom. Neseděla jsem na tom. Seděla jsem. Vlastně celý na zásku. Žlutý. Žlutý! Prej žlutý. Hej, ale fakt. Fakt jo. A dělo zvedni se. Tam bylo hovno vedle toho. Ale Ale to zvláde. Vím, že to bere to hovno. Co ty děláš? Ty si nějak pomokřit, ne? Mokřit. A jenom mám pozvat auta, aby tě postříkali. Na stou, veď. Ne, tou takovou tu hezkou voňavou vodu. No ty vole, vždycky, když ty něco ulomit. Ty když je to si skopce. A tam máš zase. Kde mám kouli? Tamhle máš takový velikánský. Ty vole, jo. Ty vole, jo! Prej. Zvedne. Díky chrasti v tom bagl piva, ne? Ty plechovky. Já jsem princezna Chulaporn. Chulaporn? Ne Chulaporn, ale Chulahorn. Horn. Jako... No nic. Má prej jako... No nic. Laločky. Adel! U mě ne. Ty vole, stojí, nej. Tak to mě puste. Člověče, ještě ne. Ale já si ho dělám. Já si pořádnou kládu. Ty si vezmeš žehličího. Bude ho mít špičatej. To bylo asi tím, že je... A ono to hodně píchá, tak na to seru. Až mi bude stát pořádně, já vám zavolám. No a... Adel, ty dělena.